Entrek Jack. Velice robustní nůž z nerezovky. Firma Entrek je velice zvláštním úkazem v nožnictví. Jednak tím neotřelým designem a velice, řekl bych, i vyvedeným designem. A jednak tím, že se stále zuby nechty drží starý, dobrý 440C. Když zmiňuji, že na tu ocel nelze zanevírat, tak mám vždycky na mysli Entrek a ještě několik japonských firm, který z téhle oceli pořád vyrábějí velice kvalitní nože. Firma Entrek si velmi zakládá na tom, že všechno, včetně původu oceli a materiálu použitých na nožích, je vyrobeno v USA. Národní hrdost. Tohle je zajímavý model tím lehoučkým tantem. Ten už se vyrábí už poměrně dost dlouho. A my jsme tenhle lehký, ten zvláštní výbrus špičky mohli obdivovat na nožích pana Ricka Hinderera. V tu dobu to vypadalo jako novinka, vidíte. A Entrek už to měl na modelu, který je na trhu, pokud já vím, minimálně 8-10 let. Rukojeť trošku topsovská, ale mírně jinak modelovaná, trošku užší. Velmi příjemný úchop. Prakticky všechny mají kdexový pouzdro s tímhle očkem.